Dobrý den, milí diváci. Začíná týdeník ze Zlínského kraje. Vítejte. Je známo, že Zlínský kraj chce postavit novou krajskou nemocnici v Malenovicích. Stavba by mohla začít za 2 roky a stát má až 6 miliard korun. Vedení kraje projednalo situaci s majiteli pozemků. Všech 49 dalo akci zelenou. Areál krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně je podle vedení hejtmanství už zastaralý a opravy jsou drahé. Proto se zástupci kraje rozhodli novou nemocnici situovat do prostoru mezi sídlištěm a současným obchodním centrem v Malenovicích. Od začátku září tak probíhají jednání s majiteli pozemků v této lokalitě. Zlínský kraj oslovil všech 49 z nich, aby jim představil plán výstavby nové nemocnice. Máme velkou radost z toho, jak ti majitelé pozemku k nám přistupují, že nás v zásadě nikdo nevydírá. Všichni oceňují, že dostanou jednu cenu. To znamená, nebude tam rozdíl cenový a samozřejmě ta cena bude dána tržním odhadem znalce. Odborníci preferují lokalitu Malenovice také z důvodu dobré dopravní dostupnosti pro pacienty, ať už se jedná o vlak nebo také trolejbus a pro řidiče i parkování. Během setkání s majiteli pozemku vyplynula také témata, která občany zajímají nejvíce. Byla to zejména ochrana proti hluku na sídlišti Malenovice. Tento problém by mělo vyřešit protihlukové opatření po obvodu areálu. Bude se jednat o kombinaci terénních úprav, výsadeb a zemních valů, aby byla splněna nejen funkčnost, ale i estetická stránka. Mezi budovou nemocnice a současným obchodním centrem bude navíc na zemi umístěný heliport. Důvod je jednoduchý, kdyby byl umístěný na střeše, všechen hluk půjde na sídliště. Ta studie má být hotová do konce února, ale to už bude studie objemová, počet lůžek, osazení objektu v území a podobně. Souběžně se zpracováním dokumentace na novou nemocnici běží i podobná činnost na dokumentaci v současném areálu krajské nemocnice o jeho dalším využití. V úvahu přichází například výstavba bytů společně s vytvořením bydlení se sociálními službami vhodnými pro seniory. Krajští radní schválili nový dotační program pro poskytovatele odlehčovacích sociálních služeb na území Zlínského kraje. Žádost o finanční podporu bude možno podávat od 20. října. Odlehčovací služby poskytují pomoc dlouhodobě pečujícím o osobu se sníženou soběstačností z důvodu věku, chronického onemocnění nebo zdravotního postižení. Nejčastěji mají formu dočasného umístění opečovávané osoby do stacionáře nebo pobytového zařízení. Cílem služby je umožnit pečujícím osobám nezbytný odpočinek. Dotační projekt pro poskytovatele těchto služeb je pro Zlínský kraj pilotní. Je hodně rodin, které pečují o své blízké v domácím prostředí a primárně ti lidé, ta potřeba nebo přání těch lidí, o které se pečuje, je žít a dožívat ve svém domácím prostředí. A tady tyto odlehčovací služby jsou velmi vhodnou formou pro to, aby tato služba mohla odlehčit těm rodinným příslušníkům, kteří pečují o své blízké. Celkový finanční rámec pro tento program z rozpočtu kraje na roky 2019 a 2020 je vyčíslený na 50 milionů korun. Podpora je cílena na financování běžných výdajů souvisejících s poskytováním základních činností sociálních služeb, které jsou zařazeny v dočasné síti sociálních služeb Zlínského kraje. Nesmí být ovšem použita na zajištění fakultativních činností. Samozřejmě v těch podmínkách jsou určité specifika, aby jsme reagovali na ty potřeby, které jsme z toho území získali, ať už od poskytovatelů, anebo od zástupci obcí a měst, nebo i těch rodin, které pečují o své blízké. Výzva pro žadatele je umístěna na úřední desce a webových stránkách Zlínského kraje. Žádost o finanční podporu bude možno podávat v termínu od 20. do 25. října prostřednictvím webové aplikace. Přes 300 seniorů z Kroměříže a okolí se zúčastnilo inspirativní konference pro seniory, která proběhla v prostorách místního domu kultury. Nabídla ukázky zdravotních služeb i představení Ledové království. Konferenci věnovanou seniorům uspořádali sociální služby města Kroměříže. Záštitu nad akcí převzala krajská radní pro sociální oblast i místostarosta města. V současnosti každý pátý člověk je starší 65 let, což už je významná skupina. A skutečně je potřeba napínat všechny způsoby a všechny možné síly k tomu, aby se zlepšil i obraz ve společnosti pohledem na stáří, aby se zvyšovala úcta a důstojnost ke starším lidem. Pořádáme spoustu
spoustu akcí, například v kině mají seniori slevněné vstupné. Jsou zde senior pasy, které jsme na začátku rozdělili teď ve spolupráci s krajem, takže myslím si, že pro seniory tady děláme hodně, ještě jsem zapomněl senior taxi, byli jsme vlastně první město ve Zlínském kraji, které ho zavedlo, takže dneska se inspirují jiná města, což jsme rádi. Takže myslím si, že pro seniory je tady těch aktivit, akcí, podpory dost. Účastníci konference se mohli seznámit s metodami tréninku paměti, také si osvojit zásady první pomoci, které jim názorně předvedli studenti Vyšší odborné školy zdravotnické Zlín. Mnozí využili zdravotních služeb, jako je například měření tlaku, které zajišťovali studenti místní střední zdravotnické školy. My jsme to spíš koncipovali ne formou přednášek, protože, jak jsem říkala, je to primárně učeno seniorům a oni už mají určité své specifické potřeby a potřebují si všechno jakoby ochytat, takže ta konference je věnována tomu, aby si obešli ty služby, aby se s tím seznámili, získali letáčky, katalogy a informace přímo od těch poskytovatelů. O kulturní program se postaralo hudební vystoupení a klienti domova pro seniory se zdravotním postižením Barborka, kteří si připravili představení Ledové království. Akce přispěla k osvětě o možnostech sociálních služeb, kterých mohou seniori využít buď aktuálně, anebo výhledově. Cílem bylo také zvýšit informovanost o škále možností sociálních služeb. Díky nímž mohou seniori i při zhoršení mobility nebo zdravotního stavu zůstat ve svém domácím prostředí. V kongresovém centru ve Zlíně proběhl veletrh propojující školy s praxí. Byl určený pro žáky 8. a 9. tříd základních škol a jejich rodiče, pro kariérové a výchovné poradce i širokou veřejnost. V rámci akce současně proběhla i konference s názvem Škola pro firmu, firma pro školu. Veletrh uspořádal Zlínský kraj a organizačně ho zaštítila Krajská hospodářská komora Zlínského kraje. Jako vystavovatelé se veletrhu zúčastnili krajské střední školy, Univerzita Tomáše Bati, významní zaměstnavatelé regionu a další partnerské organizace. Mezi nimi byly například Úřad práce a Centrum kariérového poradenství. Jsme velmi rádi, že se podařilo ho udělat tady v tomto kongresovém centru, protože těch zájemců a vystavovatelů je velká celá řada, takže jsme pro mohli připravit důstojné prostředí. Návštěvníci veletrhu získali v průběhu čtvrtečního a pátečního dne informace důležité pro rozhodování o budoucím zaměstnání nebo o výběru střední školy. Po celé dva dny měli možnost komunikovat s významnými zaměstnavateli Zlínského kraje, získat přehled o aktuální situaci na pracovním trhu a dozvědět se detaily o aktuálních požadavcích na studium vystavujících středních škol. Cílem je ukázat žákům, rodičům a široké veřejnosti nabídku středních škol. Vedle toho jim představit i firmu, kdy absolventi této střední školy v ní nacházejí uplatnitelnost. Současně s veletrhem proběhla v kongresovém centru také konference s názvem Škola pro firmu, firma pro školu. Na ní nechyběla prezentace na téma středoškolské vzdělávání Zlínského kraje v číslech a proběhla i panelová diskuze o oborové struktuře středoškolského vzdělávání v regionu. My se chceme vrátit k baťovské tradici duálního vzdělávání, kdy skutečně část té výuky probíhá přímo ve firmě, kdy firma má ty nejmodernější stroje, učí ty nejmodernější technologie, které by si třeba škola nemohla dovolit. To je směr, kterým se chceme nejen ve Zlínském kraji vydat a tato konference i přehlídka střední škol v tom může pomoct. Když jsme počítali vlastně průměrnou mzdu učitelů, tak tím, že máme hodně základních uměleckých škol, tak nám vyšlo, že naši učitelé by potřebovali ročně dostat do mest o 200 milionů víc, než dostáváme ze státního rozpočtu. Takže teďka spolu s panem radním pro školství děláme takové kroky, abychom ty platy těch učitelů mohli alespoň vyrovnat na tu celostátní úroveň. Dveřmi kongresového centra prošly stovky lidí. Podobné akce menšího rozsahu a se zaměřením na technické vzdělávání se uskuteční v průběhu října a listopadu také ve Valašském Meziříčí, v Setíně, Uherském Hradišti a Uherském Brodě. Krajská knihovna Františka Bartoše zahájila týden knihoven unikátní výstavou Paměť tváře, tvář paměti. Fotografie Jany Stachové zobrazují osudy lidí pronásledovaných v období druhé světové války.
Silné příběhy, které zrcadlí fotografie Jany Stachové, vypráví o věznění, deportaci, nucených pracích a pronásledování během druhé světové války. Ty představila knihovna Františka Bartoše v rámci Týdne knihoven, který zahájila také beseda s představiteli společnosti Živá paměť. Ta vzpomínky obětí nacismu nejen zaznamenává, ale také zlepšuje kvalitu jejich života. A také chceme upozorňovat společnost na to, že jsou tito lidé ještě stále mezi námi a že nám mají mnohé co říct a že bychom se měli poučit z jejich odkazu. Živá paměť se věnuje seniorům prostřednictvím terapeutických a asistenčních služeb. Aby se příběhy těchto pamětníků dostaly k široké veřejnosti, pořádá také besedy, přednášky nebo právě výstavy. Z těch 11 portretovaných osobností již bohužel více než polovina nežije. Jsou to ročníky 1919 až 1927, ale ti, kteří žijí, tak se ještě zapojují do činnosti Živé paměť. A to nás velmi těší. Knihovna Františka Bartoše ve Zlíně ve svém týdnu nabídla také přednášku ke dni slovinsko-českého přátelství či tradiční čtení v parku. Celý týden až vlastně do soboty, pokud k nám přijdou rodiče nebo prarodiče se svými prvňáčky, tak je zaregistrujeme do knihovny zdarma, aby se stali našimi čtenáři. 10. října zahájí knihovna cyklus Zlín očima, tentokrát z pohledu kronikáře a učitele Bohumila Galáska. Výstava Paměť tváře, tváře paměti bude k vidění až do 30. října. S hodovými zábavami se ve Zlínském kraji doslova roztrhl pytel. Hody ve Veselí, Starém městě či Ostrožské Nové Vsi doplnili také tradiční svatováclavské hody v Hulíně. Hlavním cílem hodů je udržet zvyky a tradice. Těch se drží také město Hulín, které si nenechalo ujít tradiční oslavy svého patrona, svatého Václava. Tady tuto slavnost, kdy se lidi scházejí a potkávají, kdy máme organizovaný i program, takže jsme se nám podařilo v minulosti obnovit a už několik let v podobném duchu hody v Hulíně probíhají. Musím říct, že posledních několik let je to právě s tímto krásným slunečním počasím. Hody již tradičně zahájila páteční mše v kostele svatého Václava. Po ní následoval průvod myslivců, krojovaných včetně sboru dobrovolných hasičů, kteří přinesli na náměstí tu pravou slavnostní atmosféru. Návštěvníci v něm mohli obdivovat také dobové oblečení z první republiky, které představilo muzeum. Nejen hraček. Na náměstí předvedli své dovednosti mažoretky, kontrasty, spolek zdravotně postižených a hulínčtí hanáci. Ten hodový program potom pokračuje odpoledne v letním kině, kde už je to samozřejmě každým rokem jinak. Jsou přizváni různí vystupující a program probíhá až do pozdního odpoledne. Velkou pozornost na sebe strhly také nablízkané motorky Harley Davidson, které přivezlo muzeum Harley Pub Otrokovice. Že svůj účel svatováclavské hody nakonec splnili, potvrdilo také mnoho návštěvníků z různých koutů Zlínského kraje. Týdeník ze Zlínského kraje je u konce. Mějte krásné podzimní dny a naviděnou.